Štefan je závodník, tak chce dokončit sezónu. Pozor! Na 2-litrový motor turbo. Lamborghini Huracán. 2 vteřiny, rychlejší čas na kolo. Chci dělat na závodě, kdyby to bude se hodit. Kotouče prst, rozžhavené Nordura. Startovní rož, protože Lotus Evadami. Naši kategorie, jako divize 3. Po Finlajstům Dekan auch je recht. Nejrychlejší.
třetím Petr Kačírek. Na místě druhém je to Tomáš Erdély, startovní číslo 24. A místo první startovní číslo 28 Daniel Skalický. Tak a vzhledem k tomu, že je úplně samé pořadí také v SF Cupu, takže pánové dostávají poháry celkem dva. Na počest nejrychlejších sdělka Masarykova okruhu. Na místě druhém startovní číslo 11 Michal Jos. A vítězem startovní číslo 12 Štefan Rosina. A úplně to samé pořadí máme také SF Cupu, takže pánové dostávají dva poháry samozřejmě. Pro Galičenky velká radost na prvních dvou místech jeho svěřenci. Na počest tří nejrychlejších znělka Masarykova okruhu. Číslo 24 Tomáš Erdély. Na místě druhém startovní číslo 27 Petr Kačírek. Povinuli startovní číslo 28 Daniel Skalický. Poháry těm nejlepším předává paní Ivana Ulmanová, výkonná ředitelka brněnského Masarykova okruhu. Na počest tří nejrychlejších znělka Masarykova okruhu. A na místě prvním více než zaslouženě za naprosto excelentní vystoupení z posledního místa až na první Štefan Rosina! Ale já mu bych mu vedeš.